Dobrý den, přátelé. Dnes si ukážeme, jak fungují lekce a jak vypracovávat jednotlivá cvičení. Na začátku každé lekce najdete teoretické video, které obsahuje souhrn znalostí, které byste měli znát pro úspěšné zvládnutí tématu. Jedná se spíše o opakování a připomenutí věcí, které byste už měli znát ze školní docházky. Pokud narazíte na téma, které vám ani po zhlédnutí úvodního videa nebude jasné, tak pod videem najdete odkazy na další zdroje, kde jsou už témata probírána mnohem podrobněji a najdete tam i příklady na procvičování dílčích znalostí. V druhé části každé lekce jsou vždy cvičení k procvičování. Pokud probírané téma ovládáte, tak není nutné tato cvičení vypracovávat jednotlivě. Jsou určená především k tomu, abyste trénovali to, co vám nejde. Takže u některých témat je využijete a u jiných ne. Na konci se pak nachází jedno klíčové cvičení. V něm najdete všechny typy příkladů, které se probíraného tématu týkají. Pokud toto cvičení splníte, tak prokážete, že tématu rozumíte. Toto cvičení je na rozdíl od těch předchozích povinné a na základě výsledků tohoto cvičení je pak lekce označena buď jako splněna, nebo jako nesplněna. Abyste získali háček, tak musíte mít správně alespoň 90% příkladů. Myslete ale na to, že u skutečných přijímaček musíte být bezchybní. Háčky můžete získat celkem 3. První je za procvičování, druhý je za test a třetí je za opakování. A v čem je vlastně rozdíl? To si hned ukážeme. Každé cvičení začínáte procvičováním. To funguje tak, že když uděláte v řešení chybu, tak vás na ní systém upozorní a máte druhou šanci, abyste si ji opravili. Druhým krokem je režim testu. V něm je vše na první pohled stejné jako u procvičování. Rozdíl je ale v tom, že už nemáte možnost opravy. Jakmile své výsledky odešlete, tak jsou i hned vyhodnoceny. Proto je to těžší. Jediná možnost, jak si výsledky testu opravit, je spustit jej celý znovu. Ale pozor, pokud vám test dopadne výrazně špatně, to znamená 25% a méně, tak musíte začít znova od procvičování. Třetím krokem je opakování. Pokud se dostanete až sem, tak jste prokázali, že tématu rozumíte. Každý člověk ale bohužel zapomíná. To je přirozené. Proto je dobré se jednou za čas k tématu vrátit. A přesně k tomu je opakování. To nejde spustit hned, ale odemkne se až po určitém zpoždění. První opakování je dostupné po 6 hodinách, druhé až další den, třetí po 2 dnech a takto se odstupy stále zvětšují. Klíčová cvičení, které je možné zopakovat, najdete na hlavní stránce tohoto webu a nemusíte tak procházet jednotlivá cvičení postupně. Chcete-li získat i třetí háček, tak je nutné se k tématu vrátit až za nějakou dobu a vypracovat opakování. A pár tipů na závěr. Některé typy příkladů je velice obtížné spočítat z hlavy. Příkladem může být řešení rovnic, slovních úloh, nebo třeba i sčítání zlomků s různými jmenovateli. Zkrátka cokoliv, co vyžaduje nějaké mezikroky. Pokud na takové příklady narazíte, tak neváhejte využít papír a co potřebujete, to si napište. Teprve výsledek zapište do aplikace. Pokud u sebe papír nemáte, tak u každého cvičení můžete využít funkci poznámek. Buď to textových nebo kreslících. Tyto poznámky se nikde neukládají a slouží jen jako místo pro zápis mezikroků. Abyste si vše vyzkoušeli, tak jsem do této lekce zařadil procvičování malé násobilky. A to nejen násobení, ale i dělení a mocniny a odmocniny. Pokud si chcete tyto příklady jednotlivě procvičit, tak si spusťte cvičení k procvičování. A vy, co s násobilkou nemáte problém, přejděte rovnou ke klíčovému cvičení a vypracujte nejdříve procvičování a pak i test, ať získáte hned 2 háčky. Poté pokračujte do lekce číslo 2 a pak stále dál. Na konci týdne si vyberte jeden přijímačkový test, který vypracujte. Směle do toho a nashledanou.